Měl zánětem žil, zánětem středního ucha, zánětem slepého střeva a zánětem plic. A tak sledoval ty olympijské soutěže jen jako velice zanícený divák. No a právě ani šachová literatura nedokázala Járu Cimrmana zařadit do seznamu světových velmistrů. Ačkoliv jedině on dokázal vyvést z rovnováhy takového mistra, jakým byl Capablanca, když mu při jeho simultánce v Madridu hrozil dvojitým šachem a tím velmistra rozčílil a zmátl natolik, že ohlásil tah na políčko G12, tím se odstl zcela mimo šachovnici a vlastně, jak je tady změněno i na tabuli pod sochou nebo na podstavci sochy, tím vlastně se dopustil prvního autu v dějinách šachu. A to je to, proč jsme tady my. Děkuju vám. No a tahle socha, ta je trošku autem těch karlštejnských šachů. Ještě zpátky k tomu Capablancovi. To byl mistr světa v šachu ve 20. letech, mimochodem člověk, který, ač se jednalo o stovky a stovky šachových partií v mezinárodních utkáních, tak v roce 1900, nebo v letech 1914 až 27 prohrál pouze 6 partií, další stovky a stovky vyhrál. A já jsem rád, že vzpomínka na i tohohle člověka, i Járu Cimrmana bude tady. Přestože ten český génius právě tohle z toho mistra světa tak vyvedl z toho konceptu. Díky tomu jsme tady, ale jsme tady i díky těm, kteří byli, nebo lépe řečeno, přiložili ruku k dílu a zasloužili se o to, že ta socha tady může stát. Takže já v tuto chvíli bych chtěl poděkovat především městu Pelhřimov, chtěl bych poděkovat firmě NEZA, technickým službám města Pelhřimova, chtěl bych poděkovat hlavně panu inženýru Glásrovi, kterého jsme tady před chviličkou měli u mikrofonu. Chtěl bych také poděkovat firmě Gold Service, která dopravila tuhle sochu z Hořecha až sem. No a v tuto chvíli si myslím, že už je ten okamžik, kdybychom sochu měli odhalit. Měli bychom jí odhalit ruku v ruce, to znamená všechny 4 zúčastněné strany. Takže poprosím pana Glázra, poprosím někoho z pánů z divadla Járy Cimrmana, pana starostu a Luboše Rafaje z agentury, dobrý den. Hadr má 4 cípy a říkám hadr schválně, protože Raf osvětlí tenhle ten pojem. Ano, hadr je správný název. Ona ta... Ten pěšec se ocitl 100 km od té základní soupravy. Tím pádem fakt stanul v autu, v prvním autu v dějinách šachu. A vy právě teď stojíte na tom bodě, na tom políčku G12. Takže v Pelhřimově je políčko G12. A teď k tomu hadru. To není jen tak nějaký hadr. Tamhle byl ještě můj kolega z divadelního souboru Rieger. A my tenhle ten hadr používali jako oponu v baladě z hadru pánu Voskovce a Wericha. No a nejenže bod G12 je důvodem, proč tady je divadlo Járy Cimrmana, ale také to, že my toto místo chceme věnovat dalším velikánům českého divadla, autorům českého divadla Járy Cimrmana, panu Ladislavu Smoljakovi. Podlesk nahoru, prosím. A samozřejmě panu Zdeňkovi Svěrákovi. Takže to je jejich místo v Pelhřimově, městě rekordů.
Tak, socha odhalená, my všem zúčastněným děkujeme. Já nevím, jestli to nechci říct sám, ale Rav tady svýho času řekl na tomhle tom místě a týká se to těch soch, jak už tady na začátku bylo řečeno, těch potentátů, kteří vždycky s takovou slávou jsou někam instalováni a pak jako zbořeni pryč. Tak tahle socha nemá tvář, budeš to říkat ty? Já si myslím, že jenom lidi, kteří jsou svobodní, si můžou dovolit vystavit chlapa bez ksichtu. A chlapa bez ksichtu nikdo sundávat nebude, takže spousta významů té šachové figurky, sport, přemýšlení, královská hra, všechno se nechá jakoby nějakým způsobem vysvětlit, proč ta figurka tady stojí, nejenže je součástí karlštejnských šachů, ale mně se líbí i to, že to je muž bez tváře. Muž, který si myslím svědčí o svobodomyslnosti lidu pelhřimovského. Takže to je další důvod, proč tady stojí právě tahle socha. On i ten Jaro Cimrman zatím jaksi nemá úplně vyrýsovanou tu tvář, tak možná i to je ten společný bod toho, proč jsme tady v tomhle, v téhle té sestavě. Tak my teď ještě pro zúčastněné a ty, kteří pomáhali s celou tou záležitostí, tak tady máme jakýsi pamětní list a jinak teď je okamžik k tomu, aby kdo chce, tak se fotil, kdo chce, tak si povídal a tak dále. Oficiální část tímto končí, za chviličku po předání pamětních listů začíná část neoficiální. Ha ha ha!